Na tomhle grafu ti teď jednoduše vysvětlím zbytečnost progresivního plnění u denního odškodného. Progrese u denního odškodného říká, že když budeš, dá se říct, s úrazem se léčit například do 120 dnů, dostaneš jednonásobek ze své pojistné částky, například 500 korun. Když se budeš léčit déle jak 120 dnů, dostaneš dvojnásobek, to znamená 1000. A když se budeš léčit déle jak 240 dnů, například záleží jaké pojišťovny, takže dostaneš trojnásobek, to znamená 1500 korun. A teď si představme situaci, že ty máš úraz, se kterým se reálně léčíš například 280 dní, jo? Jsi 280 dní doma, léčíš se, rehabilituješ se a tak dále. Tím pádem by si řekl, tak logicky teďka budu dostávat ty násobky a dostanu částku, kterou tady teďka vypočítám. No, jenže ono to není tak jednoduché, protože ty peníze sice dostaneš, ale jenom maximální dobu léčení, co se píše v tabulkách. Takže jestli ty máš úraz, který je v tabulkách definovaný, že se léčíš 60 dnů a hod máš komplikace a léčíš se třeba i 1000 let, tak prostě dostaneš proplacení těch 60 dnů. V tu chvíli nedostáváš proplacenou tu částku, kterou jsi viděl, ale částku, která násobí těch 60 dní, což znamená 30 000 korun. No a to je podstatný rozdíl. Poradce tě na to namotá úplně jednoduše a ty to ve své smlouvě chceš tu progresi, protože ti řekne, dostanete násobky, dostanete víc, ale už ti neřekne, že to není tak efektivní, že ne za dobu reálnou, kterou dá se říct, se léčíš, ale že to je opravdu jenom podle tabulkových hodnot a že prostě za to platíš v té pojistce za tu progresi, která pak v mnoha případech vůbec nedává smysl. Přeplácíš tak ve své pojistce za bonus, který v podstatě není pravděpodobný, že bys úplně nějak efektivně čerpal, za prvé, a za druhé není vlastně vůbec důležitý, jo? No a na sobě důležitější je třeba připočtení pracovní neschopnosti, které ti plní jak za úrazy, tak za nemoci a reálnou dobu léčení, takže klidně těch 280 dnů by ta pracovní neschopnost proplatila, ta je mnohem důležitější. Napiš mi na ně z těchto kontaktů a zdarma, bezplatně s tebou tvé pojištění zkontroluji, aby si byl jistý, že tam nepřeplácíš za nesmysly a že peníze, které dáváš pojišťovně, jsou opravdu využity smysluplně.